Tam, do té tmy tmoucí, ten zbyt znovu prchá, ztracen a sám. Já nejsem lhář, svůj boj dřív nezdám, než setkám se s ním. Tak krásný den vám přejeme, tentokrát jsme v brněnské Flédě, kde jsme byli hosté kabelkového veletrhu, který pořádá nadační fond Šťastná hvězda. Já vedle sebe vítám ředitelku nadace Alenu. Tak Alenko, já bych tě poprosil pár slov o nadaci. Nadační fond Šťastná hvězda vznikl v Jihlavě, jsme jediný nadační fond v kraji Vysočina. Pomáháme nemocným dětem a jejich rodinám, pomáháme onkologickým pacientům s cystickou fibrózou, dětem po mozkové obrně a zaměřujeme se na konkrétní případy. Tak a já se zeptám, kde vznikl nápad uspořádat kabelkový veletrh, kolik tady asi bylo kabelek a jestli už víš, kolik peněz se v uvozovkách vydělalo. První kabelkový veletrh se konal v Ostravě s deníkem, letos se konal opět s deníkem tady v Brně. Já bych zároveň chtěla poděkovat Flédě, že nám umožnila bezplatně mít tady tuhletu akci. A i deníku Rovnost, který s náma opět do toho šel, bylo vybráno asi 3000 kabelek, zatímco je, tak myslím, částka kolem 27 tisíc, ale nemáme to ještě spočítáno, protože kabelkový veletrh pokračuje nadále. Tak to je krásný. A chystáte nějaký další akce do budoucna? Další akce je 13. listopadu v Ostravě kabelkový veletrh v Karolíně a 5. prosince bude velká akce v Jihlavě, kde bude Mikuláš. Samozřejmě ve spolupráci s váma, protože děkuji Patrikovi a Miss Angelika, že pomáhá. My děkujeme za to, že můžeme svým uměním přispět. A těšíme se na vás na některé z dalších akcí tohoto skvělého nadačního fondu. Mějte se krásně a někdy zase ahoj. S pomocí Boží jednou se dočkám to, co tlách musím dopadnout. Tak já.